No a když už jsme u těch ňamek, jak říkají moje vnoučata, tak si ukážeme, jak by se dal udělat griliáč, který se používá na různý do dortu a na poháry a tak dále. Takže mám tady 20 deka cukru. Ty si dám takhle do kastrolu a nechám prostě udělat normálně karamel. A pak tady mám 10 deka lískových oříšků, který až bude ten karamel takový světloučký, tak to do toho přidám a ještě to společně udělám. No a pak to vyliju na takový nějaký plech malej nebo na něco takového, který bude lehonce vymazaný olejem. No a tady vidíte, jak už se to začíná pomaloučku rozpouštět. Zase nebudeme dělat žádný fofry. Na nějakou tu sedmičku pomaloučku to stačí. Jsme zase o kousek dál. Pořád je to ještě málo, ale opravdu nespěchat. Takhle pomaloučku, ono se to nakonec rozpustí. Jenom bych chtěl upozornit, opravdu, když děláte karamel, tak si dejte pozor, protože je to opravdu horký a když vám to spadne na ruku, tak to není opravdu nic příjemného. No, už to máme trošku rozpuštěný, takže tam můžu přidat ty oříšky. No a budeme pokračovat pomaličku dál. Tak, griliáč se mi dělá, teď si tady na ten plech takhle kápnu jenom lehonce oleje, takový filmeček. Ono to ani nepůjde přes celý ten plech, takže takhle mi to stačí. To je proto, aby se ten griliáč, až ho udělám, aby se mi tam nepřilepil úplně. Už to krásně voní, ještě trošku uberu. No a až to vystydne, tak to potom rozmixuju, nebo to rozsekám, nebo to rozemelu. No a takhle jednoduché to je, opravdu opatrně, protože je to hrozně horký. A no, potom až to vystydne, tak to semelu nebo to rozmixuju a dám to do nějaký sklenice uzavřený a vydrží to, nechci říct věky, ale vydrží to hodně dlouho. No a takhle to necháme vystydnout a pak si povíme, co dál. No a jsme zase o krok dál, takhle krásně nám to vystydlo. Takhle to rozlámu. Šup s tím do mixéru. No a pokusím se to hezky rozmixovat, ono to bude dělat asi docela velký randál. No, není potřeba to dělat moc jemný. Tak. A takhle tady mám už. Aha, tak mi to tam spadlo celý, to jsem nechtěl. No. A takhle postupně se to krásně udělá, pak se to může používat na poháry, do dortu a na ochucování takových těch ňamek.